Tak vážení, dneska tu máme velký den. Rád bych vám ukázal základní parametry a rozdíly nového modelu Veniery 133C v srovnání se starším strojem. Ten jsem již představil dříve, takže spíše se zaměřím na ty rozdíly. Úplně dopředu řeknu, že jsem stroj nechal obout kvůli srovnání dvouma typama pneumatik. První varianta, kterou vidíme z této strany, je pneumatika se sníženým tlakem na podložku. Na druhé straně potom máme pneumatiky, které budou postupně bez standardu a je to klasická velikost 12 na 16,5, které používají v největší míře smykáče, případně malé kompaktní nakladače a teleskopické manipulátory. Na tom novém modelu s označením C se toho změnilo opravdu hodně. Na začátek řeknu, co se teda nezměnilo. Nezměnila se konstrukce podkopového zařízení, vyjma teda té šířky, protože stroj se jinak rozšířil, takže je upravená šířka, ale jinak základní parametry a konstrukce zůstávají stejné. Dále se nezměnilo přední rameno, to zůstává taky stejně konstruované, včetně v našem případě tohoto systému upínacího. Je to smykáčový systém, který je nejrozšířenější v kategorii kompaktních nakladačů. Jak už jsem zmínil, šířka se zvětšila, stroj teďka měří 1,50 m oproti dřívějšímu 1,40 m. Ten stroj získal trošku na stabilitě přirozeně, na druhou stranu zvýšila se průjezdná šířka, což v některých případech může komplikovat v některých stísněných prostorách průjezdnost. Na druhou stranu myslím si, že teď je to takové vyváženější a že většinou to bude spíše výhoda. Rozšíření stroje má dva důvody. První důvod je získání prostoru v kabině a v motorovém prostoru. Tam totiž přibyly některé části, takzvané moderní, které prostě vyžadují prostor. A druhá věc je také získání větší stability toho stroje, což se určitě daří. A pak ještě záleží na typu použitých kol, případně disků, kdy ten stroj se dá rozšířit až v podstatě na 160 cm. Tato šířka se pak už blíží většině klasických smykáčů. Samotná koncepce zůstává netknutá a to je dobře, protože tento stroj je právě unikátní svou konstrukcí a vymezuje se vůči všem konkurentům případným na trhu. To znamená motor na boku, chladič v tomto případě v zadní části umístěný a ideální výhled dopředu, žádná kapota, výložník s paralelní kinematikou a jednou centrální tísnicí. Kabina je pak posazená mírně vlevo a v tomto případě, jak uvidím za chvíli, vevnitř přibylo místa. Ta nová kabina je opravdu širší a v prostoru pro strojníka je to opravdu znát. Zásadní změna se odehrála pod kapotou také. V podstatě jsme přišli o ten notoricky známý Perkins čtyřválcový s atmosférickým plněním, který v podstatě plnil normu Euro 3A. Aktuálně zde máme tříválcovou Kubotu, která už splňuje normu Euro 5. Díky tomu tady vidíme samotný filtr pevných částic. Přirozeně vzhledem k výkonu motoru, což je cirka 36 kW, není třeba, aby zde byla močovina v tomto motoru. Nicméně díky právě umístění toho filtru pevných částic a částečně také k tomu, že chladič je aktuálně umístěný tady v zadní části a výrazně se zvětšil, což je velmi pozitivní záležitost,
To chlazení dříve bývalo určitým problémem při znečištěném chladiči, dnes to bude určitě lepší právě díky té větší ploše chladicí. A díky tomu umístění filtru pevných částic se nám přesunul vzduchový filtr sem dopředu, nicméně je dobře dostupný a z hlediska ergonomie ničemu nevadí, není zde žádný problém. Další zásadní rozdíl je v kabině, jak jsem již avizoval. Ta kabina je kompletně přepracovaná z hlediska designu, částečně taky se změnily některé ovládací prvky. Samotná palubní deska je opravdu jiná. Startování je tady na té boční straně, startuje se zvláštním způsobem opačně, než je běžně zvykem. Nicméně myslím, že to nevadí ničemu a možná v některých situacích to bude i příjemnější. Zmizela ovládací páka pojezdu, místo toho je tady tento systém přepínání blinkerů, světel a klaxonu. K ovládání předního výložníku potom slouží kompletně integrovaný joystick, který zahrnuje jak ovládání pojezdu, tak ovládání hydraulického okruhu. Navíc ve spodní části je potom tlačítko přepínání rychlostí, to znamená želva zajíc. Určitě velkou výhodou je i nastavení volantu, které dříve nebylo. Za mě pak velmi příjemný detail je tady tato boční loketní opěrka plus odkládací prostor při otočení dozadu. Zadní ovládací konzola je přepracovaná designově, funkčně je v podstatě stejná, to znamená hlavní ovládací páky, uprostřed ovládání patek, na kraji ovládání teleskopického výsuvu plus hydraulické odlišťování posuvu podkopu. Na podlaze je pak velmi praktická podložka pod nohu plus samotné ovládání hydraulických funkcí toho podkopu, to znamená kladiva, vrtáku, svahovačky a tak dále. Umístění ručního plynu se pak posunulo z levé části zde na tuto středovou konzoli. Plovoucí poloha se pak ovládá stejným způsobem jako dříve. Venku pak můžeme nalézt tento velice šikovný nastupovací schod, který usnadňuje samotný nástup dovnitř kabiny. Odpojovač baterie byl dříve umístěný zde vepředu, nyní jej nalezneme tady dolů přímo u baterie. Jinak pro vaši informaci, baterie je uložená pod sedačkou tady v této plechové krabici. Pracovní světla a zadní světla jsou aktuálně v provedení LED. Zadní hydraulický okruh je v tomto případě, což není úplně standardem, ale pro český trh většinou jsou stroje objednávané v tomto provedení. A jedná se o okruh, který má přepínání tady tímto jednoduchým třícestným ventilem. Přepínání mezi jednočinnou a dvoučinnou funkcí. Zůstala i výhoda možnosti odejmutí podkopu z té zadní části, místo něho se dá nasadit speciální originální závaží, které lze dokoupit. Napojení motoru na hydrauliku je pak stejné jako dříve, to znamená první v řadě za motorem je nasazené klasické hydrostatické čerpadlo Bosch Rexroth a další v pořadí je potom zubové čerpadlo, které pohání hydrauliku, jedná se o značku Casapa. Pojezdová rychlost zůstává víceméně stejná, jedná se o rychlost 20 km za hodinu. U nás je zvykem, že pro český trh objednáváme stroje výhradně s tímto zajištěním výkyvu přední nápravy. Slouží to pro situace, kdy se manipuluje například vidlemi těžký předmět. Pro ten účel je lepší tu nápravu zamknout. Nápravy značky Carraro. Na závěr bych rád ještě upozornil na to, že výroba se teprve rozbíhá, takže dostupnost jednotlivých kusů je zatím ne úplně ideální, ale věřím, že postupem času se výroba rozběhne naplno a všichni fanoušci, zájemci, nadšenci se k tomuto stroji dostanou. Děkuji za pozornost.
you